jsou záč, ty tři. Italové. Vidina snadného výdělku. 5 000 marek po 10 korunách, co to znamená? Postála život. Tady se není čeho chytit. Případ, na který jsou obyčejné postupy málo. Tohle to se musí víc v novým, moderním, jak to říkáš, stylu. Malý Pitaval z velkého města. V pondělí večer na Primě.